tam asi. Kolik to může být, tak metr, tak 600, ne, ty vole. Pouknu se ti, to je... Je, jo, takhle to bys musel. To bude kurva moc, no. Jo. Já jsem v zóně. Je tak 700, no. No, to je jako, ani jako náhodou. A kolik je jedna čárka dole pod zaměřovačem, nevíš? To je po stovkách. No to nebude stovka. Myslím, že to je... Pade... Ne, na tomhle zaměřovači určitě ne. A to je... Cikibieskop, já nevím, no. Někdo v chatu to bude vědět, protože armáda lidí se třeba zajímá o zbraně, tak... Ty já stejně mám někam zavřít, kdybych chtěl, jo. Tak kouknu, jestli to není nikde napsané. Tak kde jste? Už by museli běžet za chviličku. Ale spíš poběžit z druhé strany. A tady mám barák, no. Oni pojedou toho baráku tady vedle. Tady máme co? Tady máme nic. Tady máme koupelku. A ze zhora možná poběží, ale... Mně spíš půjde z téhle strany, ale já to nevidím. Dobrý prozba, bylo to dobrý. Na Ečku na horizontu bylo za stromem, na Ečku za horizontem. Jde sem auto. Já jsem teda asi slabý, ale... Ta zóna šla dopředu. Oni půjdou za mnou, jakoby, že jo. Já si vemu auto. Pane, nechci dostat dozad. Tam je, viděl jsem ho. Tak kde jste?
Odkaď kurva střiny. Tamhle ještě jeden. Kurva. Jako co to je za zónu, jo? Cože? Někde je uvnitř? Oh, někde je uvnitř! No to si děláš, kreténe, já nemám nic, čím by ho jako to. To měl asi málo, jo. Nevím, já nedoběhnu už jo, odsaď. Já odsaď už nezdrhnu. Pro mě spadla hra. Já jsem bez healu.
Tahle je jednoduchá, na to nebudu hrát, je to moc jednoduchý. Vyhrál jsi, jo?